to vím, já to vím ze své zkušenosti, jo, že ty lidi se nechají aj kolikrát bolí v nějakých orgánech, to se tomu nerozumí. A hlavně dají tomu ani čas, jako všichni nemůžeme rozumět vše. Já rozumím. Ale že prostě tomu ani nevědnou ten čas a pak tam jdou a koukají se kolem se jak, sebe, jak kdo bude hlasovat. No. Jo? Jako pokud jsou o tom přesvědčení, mají to nastudovat. To je něco jiného. Ale jestli, že prostě je to fakt jenom, že tam přijdou a jsou jak nějaké loutky, tak je to blbý. Dám se vás, proč si myslíte, že jsme petici dali do Senátu a ne do Poslanecké sněmovny? No tak možná ten Senát je takový trošku jakoby vnímaný korektně, ne? Jednoznačně, protože jste osobnosti a nejste, jste schopni se bavit mezi sebou nezávisle na politicích, na politickém obsazení? Ještě vás upozorním, že teda taky toto mě docela jako vždycky překvapovalo, že jsem měla pocit, že jsou tam nějaké věci, které by se mělo věnovat hodně času a to se splátne taky. Jo? Na schůzi Senátu potom je taky pozván výbor nebo hlavně předseda a má nějaký čas, nedovedu ty říct asi 5 minut, 10 minut, aby teda všem senátorům vysvětlil. Řekl něco. Jo? A pak je tam ten zpravodaj, což teda budu já, který to taky nějakým způsobem bude komunikuje a bude především, že jo, musíme přesvědčit postupně všechny. No. Každá věc, kterou člověk nastuduje nebo pochopí, tak se může projít někde jinde. To je jako toho já nechci. Jo. Jenom suzirala, jak to všechno proběhne. No, musíme odvést matku. Dívejte, jako já zcela otevřeně informuju o tom, že jsem se někde slyšel. Se to musí umět vysvětlit, že jo? Protože bez toho pochopení je to těžké. Já nechci se dívat na hodiny, jakože sleduju, kolik jsem strávil času jako nějakého blbýho důvodu, ale vím, že je 10:30 a je to 1:30 a to mám obavu, jak ti ostatní tomu budou ten čas chtít věnovat. Jo, ne, tak já jsem vám to říkal šířej, protože jsem věděl, že máme to, ten prostor a hlavně vy jste se na něco ze začátku ptala. Jako já chci ráda, že to je šířej, ale mám strach, že někteří prostě, jako vím už trošku, jak to chodí, někdo tam něco někomu nakuká, lidově řečeno, jo, a